Ahoj, já jsem Dominik a vítám vás u nového videa. V dnešním videu si povíme o základních technologiích lodí třídy Aurora. Zároveň se koukneme i na ty, které byly vidět v seriálu. Pokud se vám moje videa líbí, neváhejte dát like a odběr a my jdeme na video. Ačkoliv je nezjištěné, jaký je hlavní zdroj energie, antikové příležitostně nainstalovali ZPM, což lodi dodalo extra energii. Ale dokonce i bez nich dokážou vydržet po dlouhou dobu. Když se s touto lodí poprvé setkala expedice, byla stále aktivní a dokonce i ve stázových komorách dokázali antikové vydržet 10 000 let i bez ZPM. Tyto lodě mají subprostorovou komunikaci, která jim umožní vysílat nouzové signály nebo komunikovat v reálném čase s jinými plavidly na mezihvězdné vzdálenosti. Mohou také ostatním lodím projektovat stabilní hologram, schopný také přenášet zvuk, ale zvuk nemůže být přenesen zpět na vysílající loď. To může být právě z důvodu, že je velký rozdíl rychlostí a vzdáleností mezi loděmi, nicméně pokud jsou poblíž a cestují stejnou rychlostí, je to možné. Na lodi jsou také ovládací konzole a křeslo, ze kterých lze ovládat různé systémy celé lodi. U štítů bylo prokázáno, že napodobují tvar lodi. Umožňují chránit loď, aby vydrželi intenzivní palbu, i když jim je dodávána poměrně malá energie. Bylo také prokázáno, že vydrží velké teplo a tlak z výbuchu velké sopky na více jak 4 sekundy, i když loď má málo energie na to, aby provedla krátký hyperprostorový skok na orbitu planety. Nicméně trup lodi se zdá mnohem méně odolný. Utrpí velké škody i od railgunů nebo raket z F-302 a snadno proniknou i plazmové paprskové zbraně Asgardu. Vrejcké energetické zbraně z křižníků mohou zničit jednou dobře mířenou střelou i můstek. Tato třída lodí má nejrychlejší známé podsvitelné motory. I když jejich typická rychlost je podobná jako u lodí Asgardu a Tauri, mohly být upraveny až na rychlost 99,9% rychlosti světla. Není ale známo, zda to vyžaduje ZPM. I když není známá žádná loď třídy Aurora, která by měla mezigalaktický hyperpohon, bylo možné, aby posádka lodi upravila motory hyperpohonu tak, aby mohly cestovat do jiných galaxií. Je možné, že tento limit byl úmyslný, aby se případně zabránilo vrejtům upravit svůj hyperpohon, pokud by nějakou loď s funkčním hyperpohonem ukořistili a mohli tak cestovat do jiné galaxie. Dokonce aniž by se upravil hyperpohon na těchto lodích, jsou mnohem lepší než všechny ostatní formy mezihvězdného hyperpohonu. A je možné, že tento hyperpohon je schopný rychlosti asgardského hyperpohonu, zvlášť pokud byly vybaveny ZPM. Tyto lodě se můžou pyšnit arzenálem zbraní, jako jsou střely, které jsou schopné zničit vrejckou mateřskou loď za pouhé sekundy a prokázaly schopnost obejít štíty, které používají asuřané a goaldi s velkou lehkostí. Střely jsou velmi přesné a mohou ničit více cílů najednou a dokonce i potom, co je jeden z cílů už zničen. Loď je také vybavena několika konvenčními energetickými zbraněmi, které jsou neřízené a mnohem méně výkonné než střely, ale stále schopné zničit například loď cestovatelů a způsobit značné škody na vrejské mateřské lodi. Můstek kontroluje většinu, ne-li všechny základní systémy nezbytné pro funkci lodi. Nachází se ve středu horní části lodi a vepředu je velké okno. Můstek se skládá z panelů a displejů, podobných těm na Atlantis v operačním středisku. Některé návrhy také uvádějí křeslo pro navigaci, které dovoluje osobě s genem Antiku ovládat všechny funkce lodi. Toto křeslo se liší od jiných ovládacích křesel Antiku, jako třeba toho na Atlantis nebo na Zemi. Je pravděpodobně méně pokročilé, ovládané jen uživatelskou rukou. Spíše podobné těm na Jumprech. Podobně jako na Atlantidě mají tyto lodě sekundární řídící centra, ze kterých může být loď řízena, pokud je třeba můstek zničen nebo poškozen. Z této pozice byl člen posádky schopen sledovat aktivitu jednotlivců po celé lodi, skenovat známky života a řídit přístupy do chodeb. Četné řídící konzole byly přítomné v místnosti, které jsou podobné jako na Atlantis. Plukovník Shepard našel jednu takovou místnost, když byl na lodi cestovatelů a můstek byl zničen křižníkem Wraithů. I přesto byl schopný vypustit střely na nepřátelskou loď a určit, kolik Wraithů je na lodi. Stačí, když je konzole aktivována a pak ji může používat kdokoliv. Mnohé z vlastností těchto lodí jsou podobné jako u městských lodí. Zahrnují i místnost s ovládacím křeslem, známé také jako zbraňová ovládací platforma.
Křeslo je umístěno ve středu místnosti, které dovoluje používat lodní střely. Pravděpodobně se s ním mohlo ovládat i řízení lodi a ostatní zbraně. Místnost je umístěna v zadní části lodi a obsahovala vizuální obrazovku na zdi, na které bylo zobrazení některých systémů. Loď obsahovala samozřejmě mnohem více prostorů, které sice nebyly nikdy ukázány, ale byly aspoň zmíněny. Tak se je tady povíme. Kapitánova kajuta, sklad střel a hangár pro jumpery. Je známo, že Antici ovládali celou flotilu těchto bitevních lodí, které byly použity ve válce proti Vrejtům. Pravděpodobně s mnoha loděmi vybavenými ZPM. Na konci však válku prohráli a většina lodí byla zničena. Není ovšem známo, zda to byla jejich nejsilnější loď, ale pokud nebereme městskou loď, tak pravděpodobně ano. Bylo známo několik těchto lodí, které se objevily po příchodu expedice na Atlantis, tak se tady na ně stručně podíváme. Tuto loď objevila expedice po zprovoznění dálkových senzorů na Atlantis a vyslali k ní Daidala. Loď se ztratila na okraji galaxie Pegas a byla vážně poškozena Vrejty. Posádka byla ve stázi a našli tam i připojeného Vrejta, který se snažil zjistit informace o umístění Země a o mezigalaktickém hyperpohonu. Celá posádka byla uvedena do stáze, protože selhala podpora života. Vydrželi v ní 10 000 let. Ve stázi ale žili vlastní životy v uměle vytvořené realitě, která ovšem byla spojena se skutečným světem počítačové databáze. Aurora byla poté zničena plukovníkem Shepardem, který se napojil na jejich umělý svět a nakonec přesvědčil kapitána a vysvětlil mu, co se děje. Kapitán mu dal kódex sebedestrukci Aurory, čili se vlastně obětovali. Výbuch zničil oba vrejtské křižníky, které zrovna dorazily vyzvednout zjištěné informace. Orion byl do jisté míry totožný s Aurorou, ale byla to mírně modernizovaná varianta. Loď byla nalezena na antické základně na planetě Taranis. Byla zakotvena v podzemním hangáru a poškozena. Loď nebyla antiky nikdy opravena a zanechali ji v hangáru, když se před 10 000 lety evakuovali na Zemi. Místní obyvatelé neměli vědecké poznatky na opravu a také gen antiků na zprovoznění lodi. Loď je zčásti opravena expedicí a těsně unikne se všemi zbývajícími Taranisany na planetě před výbuchem supervulkánu. Se štíty a inerciálními tlumiči v plné síle byla schopna přežít výbuch sopky 4,1 sekundy, který jim dodal potřebnou energii k otevření hyperprostorového okna na krátkou chvíli před explozí lodi a dostali se na oběžnou dráhu. Z vděčnosti za záchranu Taranisané půjčili loď expedici. Ta ji opraví, ale ne zcela, a také ji použije na obranu Atlantidy. Po několika týdnech je schopná letu do vesmíru, ale štíty a zbraně nebyly zcela funkční. Později, když se expedice dozvěděla, že Vrejtové znají polohu Země a mají funkční mezigalaktický hyperpohon, vydali se za nimi s Daidalem a právě i s Orionem, aby s nimi svedl na okraji galaxie Pegas bitvu. Ačkoliv Orion měl štíty, doktor Zelenka měl problém s přenosem energie mezi nimi a zbraněmi a museli je obětovat, aby mohli vypouštět střely, přičemž byla jedna mateřská loď zcela zničena. Další Ul ale rychle reagoval a štíty Orionu zničil úplně i s lodí. Ale posádka byla naštěstí včas evakuována na Daidala. Před 10 000 lety byla loď během bitvy s Vrejty poškozena. Poté dostali z Atlantidy zprávu, že odchází na Zemi bránou a nemůžou se tam vrátit. Nastaví tedy kurz k Zemi a modifikují hyperpohon na mezigalaktický. Zhruba v polovině cesty jim ale selže a zjistí, že je neopravitelný. Upraví tedy podsvětelné motory na 99,9% rychlosti světla. V této rychlosti je pro ně podle teorie relativity i normálně dlouhá doba jen kratičký úsek. Najde je Daidalus, když dohlíží na test mezigalaktického mostu hvězdných bran u stanice Midway. Antikové je zaregistrují a požádají je o pomoc, protože mají funkční hyperpohon. Poté si vezmou zpět Atlantis. Vzhledem k tomu, že hyperpohon byl neopravitelný, loď byla pravděpodobně opuštěna a zanechána v prázdném prostoru mezi galaxiemi. Před 10 000 lety byla loď napadena Vrejty. Byla poškozena, ztratila komunikaci, štíty a motor selhal taky, ale podařilo se jim vstoupit do hyperprostoru. Když zjistili, že hlavní motor vydává smrtelné dávky radiace, upustili od oprav a museli loď opustit. Loď byla po celou dlouhou dobu 10 000 let spící, než ji objevili cestovatelé. Snažili se ji opravit a používat ji jako generační loď pro své lidi. Postupem času nainstalovali několik emitorů štítů kolem lodi, navržené k tomu, aby pohlcovali záření lodi. Neměli ale antický gen potřebný pro antickou technologii. Tak by proces spuštění systému trval věčně. Věděli ale, že v galaxii je jedna rasa, která ho má, a proto unesou Shepherda.
Když se dostane na palubu, loď poté částečně zprovozní. Podaří se mu nakonec převzít kontrolu nad lodí a skočit do hyperprostoru. Vyšle také signál SOS, aby kontaktoval Atlantis. Byl ale nucen zastavit a vrátit loď cestovatelům, protože Laren by vypnul emitory štítu a radiace by se dostala do lodi. Shepardův signál zachytí vrejtský křižník a dostane se s ním do bitvy, kde jim křižník zcela zničí můstek. Křižník vrejtů nakonec zničí, ale pár se jich dostane na palubu. Situaci nakonec vyřeší a loď zůstane ve vlastnictví cestovatelů. Loď se objeví ale ještě jednou při bitvě u domovské planety Asuřanů. Při bitvě je Shepard v ovládacím křesle, vypouští velké množství střel a ničí asuřanské lodě. Replikátoři jsou zničeny jednou provždy a s lodí pak cestovatelé opět odletí. Později byla v roce 2008 nakonec tato loď zničena, spolu s jednou lodí cestovatelů a jejich novou kolonií, ve které bylo 3000 lidí, při explozi hvězdné brány v důsledku nešťastného použití přístroje Atero. Asuřané byli schopni duplikovat hodně antické technologie a vybudovali vlastní flotilu 38 těchto lodí, ale při použití starší technologie. 7 těchto lodí bylo zničeno pozemskou lodí Apollo s asgardskými plazmovými paprskovými zbraněmi, neznámý počet Vrejty a zbytek těchto lodí až na jednu byly zničeny při explozi domovského světa Asuřanů. Osud poslední zbývající asuřanské lodě, kterou ovládla kopie doktorky Vírové, není známý. Tak a jsme na konci videa. Já doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, neváhejte dát like nebo odběr, podívejte se na další videa ze světa Hvězdné brány a my se uvidíme zase příště. Ahoj!